A běh číslo 5 byl odstartován. Dovedení ve vedení jednička, trojka, dvojka a čtyřka. A dovedení se dostává jednička, tady Chester, závěstuje dvojka, trojka, omlouvám se, trojka, tady je Haji, dále Avatar a čtyřka. A je to jednička, trojka, dvojka, čtyřka, počkáme, rozhodnutí. Nyní prosím, abyste postupovali, připravil běh číslo 6. A sedličky běh číslo 7. Běhují mahony, jsou v boxech. A máme na trati nějaký starta. Trojka, blueboy, blueboy následovaný mahonem. Mahonem se snažil rozlačit do vedení, ale předběhl ho z něj cooking. King zvyšuje svůj náskok před svými soupeři. King, Avatar, mahony a blueboy. King, Avatar, mahony a blueboy. Tak nabíhají do cílové roviny a probíhají snímat. Počkáme se na čerty a prosím o přesun personálu k velkým boxům, kde se mohou připravovat. Tady mám král pět, je to tu král B, to je odstartová. Prvního houku se začíná dostávat jednička, následovaná čtyřkou, pětkou, trojkou a šestkou. A bohužel jeden pes, dvojka se nám odpojila. Čtyřka, jednička, čtyřka, pětka, čtyřka, trojka a dvojka se nám někdy zatoulala. Uvidíme na výsledek a na časy.